Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Torák. Pan Petr Torák je původně český Rom, sloužící v britské policii jako, v jaké hodnosti myslím? Jako státní policista. Jako státní policista, ale je taky nositelem. Je to tak, jsem nositelem vlastně britského řádu, vlastně, který se nazývá MBE, The Most Excellent Order of British Empire. Krásně. Řád britského impéria! Mohu si sem položit? Okay. Naopak, můžu si to dát na hlavu na chvíli? Určitě, můžete. Ono je na tom zajímavé, že to lidi zvyšuje. Jako. No, jaký máte číslo hlavy? No, myslím, že máme si hodně podobnou. Jo? Ano. Ale máte to obráceně. No, úplně vám sedí. Jo. Prosím vás, a vy jako tedy máte propůjčený řád britského impéria, že? Je to tak. A mohl byste mi říct, který to je? Je to tady ten, vlastně ten kříž, Tenhle. Který se nosí nejblíže k srdci. No ne, a to je ohromný vyznamenání. Je to pro mě velká čest. No nejen pro vás, to i pro mě. To je velká čest pro nás, pro všechny teda. To si vážím, děkuji. No, to ještě abyste si nevážil. To je chvíle vyznamenání. A jak jste to získal? Tak. Jsem chtěl říct, koho jste tam znal, jako. No takhle. Tak Alžbětu v telefonu ještě nemám. Jako nemáte, ne, já taky. Alžbětu nemám, no. No, tam to funguje tak, že někdo musí vlastně nominovat toho člověka. Mě nominovalo hned několik lidí z policie, z městského úřadu, kamarádi a spousta dalších lidí. Počkejte, ale mohl byste mě stručně popsat ten příchod váš sem do Británie? Odkud jste přišel, kdy? Tak kdybych náhodou začal toho plakat, tak se nedivte. Možná budu s vámi. No, to bylo hodně takový stresový a tak vlastně za to děkuju hlavně tatínkovi, mamince, kteří jsou i tady dneska se mnou. Tady, dobrý den. Dobrý večer. A to bylo vlastně jejich rozhodnutí po tom, co napadly vlastně skupiny skinheadů mě, moji matku, bratra. A celkově to bylo velice složité se tam nějakým způsobem uchytit. A kde to bylo? V Liberci. V Liberci, aha. Takže jste odešli sem. Do Británie. Odešli jsme sem a vlastně postupně jsme se začali začínovat do společnosti a de facto adaptovat se tomu systému tady. No a tak byste pak musel studovat taky? Studoval jsem tak samozřejmě nejdříve angličtinu, i přesto, že člověk to měl ve škole, tak to nebylo úplně ideální angličtina. Já měl ruštinu, já. Jo. Ta by se mi nehodila zase dneska, no. Jo, no mně se nehodila nikdy, no to nevadí. Sergej! Takže jste začal studovat, jestli v angličtinu, ale pak jste musel studovat teda? Začal jsem studovat vlastně po tom, co jsem se dal k policii, tak jsem začal studovat kriminologii a psychologii přes Open University, abych si dodělal vzdělávání. A... No a jak jste na tom teď, tak jakou máte hodnost? Dobře. No, když máte řád britského impéria, to jste na tom dobře, ale jako máte hodnost třeba? Tak já jsem stále vlastně police constable, což je vlastně policejní důstojník, to je ta první úplně ano. Hodnost. No a máte v plánu nějak stoupat? Určitě budu stoupat, jak to půjde. Tak teďka samozřejmě s řádem se bude stoupat mnohem jednodušeji. No to bude. To bude. A co jste dělal do té doby, dokud jste byl bezvýznamný policista, tak co jste chodil na obchůzky jako? Tak já mám vlastně dva takové koníčky a jeden je vlastně komunitní práce. Na tom si samozřejmě britská policie hodně zakládá. Jo. A druhý takový můj osobní zájem je v obchodování s lidmi, což je velká věc tady ve Velké Británii. Takhle, vás zajímá trestná činnost v rámci obchodování? Samozřejmě, takhle. Jak jinak. Já myslím, že jako rád v tom obchodujete taky. To byste o ten řád mohl přijít rychle, ale... No ne, ale ta komunitní, to musíte vysvětlit, co to znamená. Tak je vlastně, my vlastně pro nás takovou filozofii pro policisty je, že občani jsou policií a policie
vlastně je součástí vlastně společnosti. To my máme taky, pomáhat a chránit. No, ale tady se to dodržuje a funguje to. To u nás ne, ale jinak je to stejné. No a hlavně teda tam jde o to, že ten policista, ať je to městský policista nebo státní policista, tak opravdu je učen, aby používal tohle. To je to jeho vlastně nejdůležitější a největší zbraň toho policisty. Kusa. Ano. Komunikace. Přesně tak, ano. Jo. No a za co myslíte, že vás navrhli na ten řád teda? Tak v tom vlastně dopise od královny, podepsaný vlastně královnou a panem Filipem, tam bylo vlastně napsáno, že to bylo za práci s romskou komunitou v Peterborough. Jo. Takže díky tomu vlastně tam jsme udělali spoustu akcí. A co třeba? Tak založil jsem třeba společně s mými kamarády a s rodinou Československou knihovnu. Máme tam Československou školu, děláme pravidelné akce, to jsou dny matek, dny dětí, Mikuláš. Různé akce, snažíme se podporovat. Vlastně no a počkejte, řekněte mi, a má to teda výsledky nějaký? Já si myslím, že to má velké výsledky, už jenom samozřejmě v tom, že chodí do sobotní školy spousta dětí, chodí tam i dospělí. Počkej, řekněte mě malí děti třeba romský. Mm-hmm. Tak u nás s tím ohromný problém, že jo? Máme takzvané praktické školy, tomu říkáme, že vlastně prakticky ty děti vyřadíme. No. Ale je to tak? Jak je to tady? Tak tady právě my prolomujeme takový ten stereotyp, že Romové nechtějí chodit do škol a že dospělí, že se nechtějí učit anglicky, že sem přijíždějí pouze kvůli podpoře. U nás to je úplně vidět opravdu, že to je jenom stereotyp. Děti chodí do té sobotní školy v sobotu ráno, prostě vstanou a jdou do té školy. Jejich rodiče jdou taky do té školy a učí se anglicky přitom. Takže opravdu tam to funguje. Proč to u nás tak nejde teda, nebo aspoň částečně? Tak tam je asi těch faktorů hodně. Samozřejmě tam jde o to, že tady ten systém už je nastaven, tady už prostě jsou zvyklé, že jo, ta komunita nebo ta společnost je zvyklá na různé kultury a umění s tím pracovat. U nás třeba v Peterborough ve třídě, ve škole je 30 dětí, z toho je nějakých 25, 26 neanglických dětí. Takže, jako různých národů, národností. Tak, No, takže no. S tím učitel samozřejmě se musí naučit vlastně nějakým způsobem pracovat. A pokud teda učitel v české škole neumí pracovat s jedním romským žákem, tak samozřejmě potom už se to odvíjí o tom toť. Hmm. No a vy byste ale mohl nějaký zkušenosti takhle vozit do Česka, ne? A samozřejmě to taky dělám. Jo. A to je jedna z mých takových zálib. Jezdím do Čech i na Slovensko a nejenom, že teda přednáším ve školách o inkluzivním vzdělávání, ale také samozřejmě pracuji s policií. Za to jsem dostal teda tento honosný řád od policejního prezidia v České republice. Hele, vy kam sáhnete tam metal? No, to asi tam moje vizáž. A počkejte, tohleto? To uprostřed to vlastně dostával každý policista k 60. jubilejnímu výročí královny. Aha, tak jste měl kliku, že jste z těch její 60. Z těch, no. A tak tady to je všechno za intelektuální vlastně práci, aha, ale já ještě samozřejmě nosím ještě další medaily za fyzickou práci, aby bylo vidět, že pracuji teda i aha. No a tak to jsem zrovna vyhrál dneska teda, no. Když jste sem šel, tak jste si udělal ještě medaili jednu. A tahle je za co, prosím vás? Tak dneska jsme běželi s kamarádem, který tady dnes se mnou půlmaraton ráno, tak... Vy jste běželi ráno půlmaraton ještě? Tak gratuluju. No, vy jste tady ženatý, že jo? Ano, jsem ženatý s manželkou Lucí. Máte děti? Dvě děti, krásné děti, Davidka a Natálku. A oni tady chodí do školy? Jo, už vlastně tady se chodí do školy o 4, takže už chodí oba dva do školy. Už chodí oba dva do školy. No a jak to máte s tou... Tak vy tady máte vlastně jaksi zajištěnou existenci a jezdíte někdy do Čech? Jezdím... Teda kromě toho, co jste tady vysvětlil, že tam děláte... Pro metal. No. Tak jezdíme rádi do Čech, samozřejmě manželka je z Prahy, má tam celou rodinu. Aha. Já to mám jednodušší v tom, že mám samozřejmě rodiče i sourozence v Anglii, takže to je jednodušší, ale do Čech jezdíme stále, jak jo. Se dá. Čili by se tady velká rodina celá? Tak velká... Rodiče, sourozence? Vlastně rodiče a tři sourozence. Tři sourozence. No ale vy jste tady byl agilní i v politice, jsem koukal, že? No, tak snažil jsem se. Jako já, když jsem přijel v roce 99, tak poprvé jsem se chtěl dostat do policie v roce 2002 a bylo mi řečeno nesprávně, že nemůžu být policista, protože nejsem Brit. Aha. Tak jsem zkusil politiku, no, ale... hmm.
jako na nějaký obecní úrovni. Ano, no, přímo vlastně v místě bydliště v Peterborough. No, a co? Tak neuspěl jsem. No, tak... Ale pak jste zjistil, že nemusíte být Brit na to, no, abyste byl u policie? Je to tak, já jsem vlastně neuspěl a v té době vlastně hned po těch volbách přišel za mnou kolega policista, který říkal, hele, ty bys byl dobrý policista, proč to neskusíš? Mm-hmm. Tak jsem to zkusil. No to se povedlo. No a ta politika vás zajímá ještě? Tak jako politika mě zajímá, dívám se, samozřejmě sleduji politiku, ale jelikož jako policista musím být apolitický, tak se nějak... se tím nějak nechlubím. No tak tady musíte být apolitický, že jo? No, ale kdybyste se třeba vrátil do Česka? Tak bych to zvážil. Jo. Co byste tam jako, tak jako na co byste to tak viděl, jako? Tak já myslím, že bych asi založil svou vlastní stranu, aby to bylo jednodušší. No to jo. Ale... Tam byste to tak jako případně chtěl dotáhnout, nebo viděl to tak jako když už byste tam šel do politiky. Tak já nevím, jestli se naráží tady na ten můj výrok. Ani... Já jsem vlastně jednou řekl, a já to samozřejmě používám často i pro děti, když dělám přednášky pro romské děti, kterým ukazuju, že prostě mohou být čímkoliv, pokud na to budou opravdu tvrdě makat. A já si nedávám žádný meze. Jako člověk, pokud dosáhnu takovéto hodnosti v Anglii po 17 letech, tak si myslím, že bych mohl být klidně prezidentem v České republice. A vy, když přijedete, tak nejste vystaveni nějaký diskriminaci v Česku? Tak, občas se to stane, občas no. Bohužel ještě stále v dnešních dnech, ještě prostě to člověk slyší a cítí, když přijdu do restaurace, slyším, hele, cigoši přišli. No a prostě takový nepříjemný nějaký ty poznámky, ale... A tady to zase trošku začíná teďko, ne? Bohužel je to tak, no, že vlastně společnost, která vždycky byla vlastně, na kterou bylo pohlíženo jako velice tolerantní společnost, se to trochu mění, ale já si myslím, že to je jenom opravdu chvilková zážitost po referendu a jo, že to přejde. Ta tradice to překoná. Já si jsem jistý, že ano. No a vy už tady dožijete? A to... No, já uvidím, kam je vítr zanese. Já si myslím, že pokud teda nepřijde hurikán z Ameriky. Ale ne, já to opravdu nějak neřeším. Já budu tam, kde mě je třeba. A pokud by samozřejmě byla dobrá nabídka nebo nějaká příležitost, tak se nebudu bránit. No, ale já bych vám chtěl říct, že jsem to myslel vážně s tím řádem britského impéria, že jsem na vás strašně hrdý a strašně vám za to děkujeme. Děkuji. Petr Korák! To je pro vás. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi i s vámi zase někdy. Naschledanou a mějte se krásně.